Takže dneska se podíváme, jak vypadá ta naše škola. Tímhle směrem je to k metru, je to asi necelých 10 minut. No a škola je tamhle tím směrem. Budova přímo před náma, která se jmenuje Sotobory, zřejmě po někom, je relativně nová. Když se podíváte na Google Earth, tak je tam ještě jako staveniště. No a ta věž za ní, která se jmenuje Poissonnas Tower, po nějakým známým právníkovi, protože Hosej je původně právnická škola. No, tak ta věž, tak ta má 26 pater. Je to druhá nejvyšší univerzitní budova v Tokiu. Takže, vjezd do podzemních garáží. Veřejné záchodky. No a tady můžeme vidět hned vedle vchodu strategicky umístěná samoška. A už jsme tu. Vstup. Pánové tady hlídají. Občas je zdravě, ale dneska asi ne. Co tu máme? Změněná sámoška. Tady to je takovej vstupní prostor, kde se většinou konají nějaký výstavy. No ale byl tady třeba i turnaj ve videohrách. Jsme v Japonsku. Studentské centrum a eskalátory. Zajímavá věc. Každá vysoká škola, kterou jsem tady v Japonsku viděl, má nějaký eskalátory. Zřejmě to je prostě nutnost. Tříděný odpad. Podobně jako na koleji, akorát trošku víc přihrádek. A to už jsme u Vejtalu. Všechno to trvá trochu díl, teď jsme měli štěstí. To je hlavní nádvoří, tam se ještě dostaneme. Na ve čtvrtém patře. Některé z té budovy jsou posluchárny, velký, klasické učebny a potom jsou tady taky v přízemí a ve sklepě takový koje pro školní kluby. Ty klubovny. A koukneme do posluchárny. Že se tam zrovna teda nekoná žádná přednáška. Ale jestli jo, tak se nedá nic dělat. No jo, je tam přednáška. No, to není moje přednáška. Já jsem vlastně žádný takovýhle přednášky neměl, protože jsem tady jako student programu ESOP, což znamená něco jako zahraniční prostě studenti. No a nás je málo, takže my nemáme takhle velký přednášky.
a ani si je nemůžeme zapsat, pokud neumíme dobře japonsky, což já neumím. Tady se relaxuje. No a tady takovým krkem přecházíme z budovy Sotobori do budovy Fujimizuya. Patra, mi to dobře špatně. Fujimizuyazaki. Kde jsou další učebny. Tady máme většinu našich předmětů, jako japonštinu. Nebo třeba, ne, to není učebna. Nebo třeba vesmírnou ekonomii. A taky se tady v té budově nachází International Center. To je taková naše základna, kde jsou teda lidi, kteří se o nás jako starají. No, tak tady už ty vejtahy víc připomínají ty vejtahy u nás. Zrovna je přestávka na oběd. Jdeme tam. Že tady to je důležité místo. Ty důležitý lidi. A tady je ta naše studovna. Kde se teďka zrovna právě studuje. Japonština. Si tady vemu náhradní baterku. Ty by mi náhodou došla. No tady se prostě pilně studuje. So it's a good example. That's the difference between the ring of a person and the ring of thing. Teď se půjdeme podívat ven. A taky do jídelny, to je taky důležitý místo. Pícka, praktická věc. Měli by je zavíst u nás. Krátce hrozně studený. Mi to ujelo. Ne, neujelo, dobrý.